Přátelé, tak už ji nahráváme. Takže Eliško, ještě jednou krásný odpoledne, krásný podvečer. My tě zdravíme do Maroka a jak jsi sama říkala, na letiště do Agadiru a samozřejmě zdravíme taky všechny do Access Consciousness Czech Republic. Já ještě než Elišku pustím ke slovu, přátelé, tak jsme se s Eliškou malinko nepochopili, protože Eliška mě psala dneska 16:16, ale marockého času a já jsem to brala jakože českého času, takže už jsme správně, veď, Ali Potempok správně. Jsme správně, Potempok. Přesně tak. A Eliško, pojď mi říct, proč tady dneska jsme a kde zase lítáš, takže jak jinak než na letišti, že? Tak jo, tak já lítám po Maroku a stala se mi taková věc, že jsem přiletěla v úterý ráno a vlastně nepřijel jsem kufr, prostě mi nepřijel kufr. A vůbec nikde nebyl vidět, prostě jsem se totálně vesmír. A vlastně 2 dny jsme ho jako hledali, urgovali, protože nikde v systému nebyl, jakože je naložený, ale prostě nikde dál není. Tak jsme se smáli, protože mi řekli, že letěl do Casablanky, protože jsem si přála letět do Casablanky, a říkám, to je tak vědomý kufr, on lítá za mě, aby to tam očekoval. No a pak mi vlastně volali, že ne, že je v Lyonu. A já říkám, v Lyonu? Že já jsem letěla Praha, Agadir, a skončí mi kufr prostě v Lyonu. A zrovna jsme se v Lyonu koupili, protože tam měla jedna prostě projíždí všude tam, kde já jsem ještě nebyla, nebo jsem se zmínila. No a dneska mi volali, že vlastně z Lyonu do Casablanky, do Agadiru, něco poblíží, oni volali včera, že přijede v noci. A jiný linky než do královský marocký společnosti, že jinou prostě nepoletí. Takže můj kufr, protože to stále dělám legraci, že se dostanu k tomu královi, protože on sám má problémy, má astma, on mě v podstatě potřebuje. Jo, takže on potřebuje mě nevidět, že to tam klapne, a takže já jsem se teďka přijela pro kufr, pro vědomý kufr, který mi lítal od úterý do soboty, prostě tady po všech možných státech a těším se na ně, protože tam mám všechny věci. Vzala jsem si pár věcí do příručáku a je dobrý, když někdy je fakt dobrý, do toho příručáku se to tam nandá, i když nevíte, proč se to tam dávejte, protože se přesně může stát to, co se stalo mně. Ale jako dá se všít, protože moje cesta vlastně do Maroka je výzva na jednu kliniku, takže já jsem to přijala. No a od té doby se tady dějou věci, že, Míšo? My jsme jeli vlastně, jedeme manisérií, takže teďka jsme jeli 3 dny vlastně z Maroka, z mojí terasy, vlastně přímo v Tagazutu, přímo u moře, u oceánu. Tam jsou vlastně 2 terasy, kterými tady klinika opatřila, takže jako velká vděčnost. No a od té doby se dějou věci, protože já jsem říkala, kdyby to bylo, jsme tady trošku dali náš otisk a podívali se, jaký jsou kurzy. Přijďte na té klinice, kde vlastně teďka školím právě frekvenční medicínu a mikrobiologii, tak mají zájem, vlastně ptali se mě, co je to vlastně Access Consciousness, jaký tam jsou aktivity, co jsou to tělesné procesy, a musím říct, že v Maroku jsou velmi otevřený vůči všem takovýmto vychytávkám. A vlastně já jsem jim říkala, že teďka jedeme tu manisérii, tak oni zase na mě koukali, že to jako manikám, že to jako baví úplně neskutečně, že to si přejou taky. A vlastně se říkala, tak a na neděli budeme fláknout Energy Pool, protože já vnímám, že tady spoustu projektů, které jsou otevřený a kde my jako z České republiky můžeme hodně vytvořit. Takže my jsme se rozhodli, Míšo, tak, že dáme Energy Pool na projekty, na biznisy, na propojení všeho možného, co se týká vlastně států třetích zemí. Kdybychom chtěli začít cokoliv tvořit, kde máme v hlavě spoustu věcí, že by to mohl být projekt, ale vlastně nejsme ochotní to rozhýbat nebo dotáhnout to, tak já jsem říkala, pojďme to změnit a já to prostě rozhýbat. Tak, Míšo? Přesně tak a přátelé, tady bych jenom na Elišku chtěla prásknout jednu věc a možná, Eliško, když půjdeš někam, kde nefouká tak vítr, abychom tě lépe slyšeli, protože tě hůře slyšíme, a tak když tak jenom skoč někam, kde není takový jako silný vítr, aby jsme tě lépe slyšeli. Děkuju. Ale jinak jsem chtěla říct, že Eliška je naprosto neuvěřitelná, protože ona vlastně vždycky, když si opravdu žádá o nějaké nové projekty, o nějaké nové možnosti, tak já vím moc dobře, že Eliška si jako udělá svůj osobní energy pool a pak se prostě dějou věci, jo. Takže já jsem obrovsky vděčná, že jsi vlastně vybrala nás zahrnout vlastně do toho tvýho kouzlení, protože přátelé energetický tak v podání Ališi, tak samozřejmě nebude jenom tak nějaký tak, takže přesně tak je z Maroka.
je to na podporu všech našich projektů, biznisů a Ališka slíbila, že možná dokonce přizve i nějaké ty klienty nebo respektive doktory z kliniky, takže uvidíme, co je tady všechno možný. A Ališko, já bych na tebe možná práskla jednu věc, protože od té doby, co vlastně my jedeme Money sérii, tak se opravdu dějou věci a dějou se věci všem našim participants, protože spousta participants naskakovali na tady tu sérii a s tím, že mají nulu na účtě, s tím, že prostě se jim zastavili projekty, s tím, že se jim zastavil celkově jako finanční tok. A já se teda přiznám, že čištění s Ališkou v rámci tady té série je mega síla, je fakt jako mega síla. A chtěla bych říct, že co je naprosto za mě úžasný, tak jaký zpětný vazby nám všichni účastníci tady té Money série, jich více jak 50, neustále posílají, jak se jim krásně rozhýbaly finance. Dokonce dneska psala i Marcelka, že vlastně vyhrála nějaký zájezd na týden pro sebe a pro dceru vlastně jakoby ze školy, s kterou spolupracuje, což tam v životě jako nikdo nevyhrál. A že dokonce i pan ředitel té školy jí vlastně řekl, že Marcelo, kdybych já nevěděl, v čem vy jedete, tak bych vám to v životě nevěřil prostě, jo. Takže tím chci jenom jako říct, jakou exkluzivitou a opravdu hojností Ališa je. A Ališko, ty tam těch překvapení tvoříš nekonečně mnoho v Maroku, takže pojď nám prásknout tvoji vlastně poslední volbu, kterou si nám posílala ve 2 ráno a z který já jsem dneska úplně jako mega rozstřelená. No, to bylo super, protože my jsme včera ukončili na klinice a vlastně přijeli noví doktoři, který mají kliniku právě v Casablance, v Rabitu, v Marrakeši a chtěli by vlastně spolupráci. Já jsem říkala, počkejte, tak to jsme postupně, jako. No a on mi říká, a kdy jako odlítáte? Já říkám, no já odlítám vlastně za chvilku, já odlítám za pár dní a on, no tak to ne, to tady si prostě, pojďte, já vám dám jeden, no a on mi říká, tady zajedete a tam je pro vás, má prostě 4 ložnice, má velký tohle a to vy tady budete potřebovat. A řekněte, že jste ode mě a oni vám tam dají úplně super prostě cenu. No a já říkám, jak to jako budu potřebovat? Ne, já vám to přesně řeknu, to se jmenuje se to takhle, děje se tam tohle a já jsem jako že wow. No co myslíte, jako já to samozřejmě nevydržela. Takže jsem tam jela ve 2 ráno. Jinak mimochodem, abyste viděli, což mě teda baví na Maroku, tak tady všechno jde do 4 rána. Do 4 rána se můžete jít ostříhat, do 4 rána vám udělají večeři, do 4 rána můžete si jít za pařinkem na diskotéku, do 4 rána tady běží jako i různé animace s dětma, tady jako nikdo nic neřeší. Tady se všichni prostě užívají a žijou ten čas tady a teď. Takže já jsem přijela ve 2 ráno. Tam bylo vlastně ten pán, co mi to ukazoval, že vám to nemůžu ukázat, my tady přes noc neukazujeme. Tak říkám, prosím vás, ale já to tak speciální, prostě já prostě tady jsem úplně tohle, tak jsem mu to vysvětlila, tak mi to ukázal a říkal, že vlastně oni jsou tam proto, aby to hlídali, aby tam nikdo nechodil. Takže já jsem s ním projela celou tu vilu. No a musela jsem se smát, že je to vlastně nová vila, absolutně nová vila ve 3 patrech s výhledem na moře právě, velká, takže my tam prostě, já už jsem to tam vnímala, jaký kurzy tam můžeme udělat, že tam můžeme jet jako celá rodina, anebo jako celý prostě gang, jak já tomu říkám. A takže teďka, až tady skončím, vezmu si kufr, tak tam vlastně jedu, protože jsem naposílala věci, oni mě naposílali věci, co by bylo možné. A nebudete tomu věřit, je to rohová vila, která vlastně má číslo 71. A Míšo, ty víš, že já jsem se ptala, jaký to má číslo, ne? A on koukal, a tady 7 a 1 a já, cože, 71, to je vždycky pro mě jako 7 plus 1 je 8 a to vždycky tvoří jako hojnost. Takže já jsem mu říkala, wow, to my ale potřebujeme, takže my to tady nechte, jako zarezervujeme to a vlastně jdeme dotvořit ceny. A co je tady možné? Já už jsem se ptala advokátky, vlastně právníka kvůli firmě, že tady se dá spoustu věcí, totiž Česká republika versus Maroko, to já jsem ani nevěděla. Má velmi dobré systémy mezi sebou, takže se dá velmi dobře vlastně koupit na sebe nebo na firmu a velmi zajímavý je tady ten daňový režim, takže já uvidím, co si tady na tom pole uvidím a teď, až skončím, tak tam pojedu, mám tam právě domluvenou schůzku s těma dvouma borcema, aby jsme to teda viděli za den a aby jsme si řekli nějaké další věci a v podstatě ta vila je free. Takže jako ona jediná poslední vila, která tam je, tak tam je. A tím, že to bylo tady přes toho doktora, tak on prostě říkal, jako neptej se na cenu, pojď se podívej, jestli si to líbí, tak my tu cenu prostě pro tebe vytvoříme. Protože oni mi řekli, já jsem vlastně jim řekla, že miluji Maroko, se mě tady všechno stalo za ty 3 dny, tak oni řekli, ne, my tě prostě podpoříme a ty prostě tady budeš s náma a Maroko je tady s tebou. Takže jako tohle já miluju a vlastně já jsem celou dobu v otázce, co všechno je možný, co nám to vytvoří a Míšo, ty víš, že já miluji týmovost, takže já si žádám stále více a více týmů, aby jsme mohli jako tým cestovat, aby jsme mohli být jako rodina ještě větší tým, než jsme, aby jsme si mohli dopřát pro naše děti, pro naše rodiny, pro naše biznisy. Všechny ty možnosti tady vlastně jsou ve vesmíru, tady prostě jsou. Takže pokud Maroko je ochotný nás podpořit, tak bychom ochotní podpořit je
A to je spoustu doktorů, já jsem nestihla ani spustit barsy. Oni se mě jenom stále ptají, co všechno dělám, a oni stále nestíhají, co všechno dělám a na tom. A to taky můžeme dělat, jo? To nás taky proškolitářky. Ale školka teda tady hodně se mluví francouzsky, což moje tělo úplně miluje, takže vypadá mám? Malinko nám to vypadává, malinko. Dobrý. Já jsem šla tady kvůli tomu větru, jsem šla tady trošku semka, takže já jsem si říkala, že si ještě žádám vlastně o více francouzštiny, o více možností, jak propojit se s francouzštinou, to jsem dneska říkala doktorovi a on byl dobrý, takže včera mi zařizoval vilu, dneska mi zařizoval toho facilitátora na francouzštinu a říkal, co chceš zítra, co ti říct? Takže pojďte si prostě říct o to, co vnímáte, že je pro vás přínosem, nebojte se, že to nebude, nebo že tam dáte nějakou domnělou realitu toho, jestli to půjde, jestli jste dostatečný, jestli byste na to měli, protože já vůbec nevím, kolik stojí ta vila, ale už tam jdu znova, byla jsem tam v noci a prostě jako jo, zjistila jsem si firmy, zjistila jsem si tohle a prostě to koupíme, jedeme, prostě nezastavujeme, no tak co je tady možné. No a proto si říkám, pojďme to napůlovat pro nás, pro všechny, aby jsme mohli vlastně tento potenciál opravdu přijímat a je z toho prostoru srdce, protože všichni ty participanti, s kterými my neustále komunikujeme, a jsem se musela smát, že my máme tu minisérii jakoby úterý, středa, čtvrtek a mě vlastně v pátek lidi začali volat, jak to, že to nemáme, že jim je smutno, že to potřebujou. A co se jim všechno stalo? A jako to je na tomto krásný, kde my jsme vlastně stmelili všechno tu energii, kde jsme si požádali o tu kolektivní vědomí, aby jsme mohli stále vytahovat víc a víc, bez konkurence, bez kalkulace a bez toho prostoru, který je vlastně competition, bez toho prostoru, který je soutěží, protože ten je hodně v Čechách, takže pojďme to měnit, přátelé, víc a víc a pojďme si tam dát tu jasnost a pojďme prostě nabudit celý ten energy pool v tom, co je a co můžeme prostě propojovat a pokud má někdo otázku, tak se ptejte. Jak to máš ty, Mišo? Ališko, já jsem jenom v obrovské vděčnosti, protože ty jsi vlastně řekla, že to můžeš podpořit i celý rodiny a týmy a prostě tvořit. Tak, já jsem měla slzy na krajíčku, protože já moc dobře vím, že ty jsi přesně tady tu energií, že ty opravdu si vybíráš být tou hojností, ale nebýt tou hojností jenom čistě pro sebe, ale prostě opravdu pro nás, pro všechny. Takže toho se neskutečně vážím a vlastně ve chvíli, kdy já jsem viděla, že kupuješ vilu v Maroku, jako přátelé, chápete, Aleša kupuje vilu v Maroku, ona prostě letí na týden do Maroka a kupuje prostě obrovskou nádhernou vilu. Já jsem ji viděla na fotce, viděla jsem ji na videu a fakt se teda těším, až nám ji ukáže ještě vlastně za bílýho dne. Za mě ten dům je naprosto top a já jsem to nazvala z milionářské čtvrti, protože to je vlastně hlídaná oblast, kde máte fakt ochranku, jo, kam vás prostě, kam jako nepustí jen tak nikoho a za mě neskutečná vděčnost, protože já už jsem si říkala, wow, takže kurzy, radost z podnikání, foundation, prostě všechny tyhle pecky, prostě pojedu z Maroka, takže já se na to neskutečně moc těším, jsi neuvěřitelná. A přátelé, bych vám na Ališku možná ještě prozradila jednu věc, protože i já sama se přiznám, že i když jsem organizátor společně s Leničkou Pánkovou právě manisérie, tak i mě se stýskalo a včera jsem si říkala, že bych se dala Zoom a de facto Ališu máme. Ona teda kupuje barák zrovna v ten moment. Ale chtěla jsem vám ještě říct jednu věc a to je vlastně to, že... Ale jako já si... Aha, Ališko, pojď, povídej. Ne, to nebudu skákat, ale já jsem tak nadšená, že já jsem si říkala, wow, jaký to vlastně je, že ty přijedeš jako na, nevím, 10 dní do Maroka, vlastně v uvozovkách pracovně, ale zároveň jako s obrovskou vděčností toho, co tady můžu vytvořit za sebe, jako za ten nějaký ten medicínský profil, který já vlastně mám z pohledu tady frekvenční medicíně. Ale na co vlastně všechno Maroko skáče a co oni jako milujou, že to je neskutečný. No a zároveň jsem si říkala, co my k tomu všemu můžeme přidat a jak je to boží, že ty přijedeš jakože na 10 dní a ty si prostě odskočíš se podívat, jestli tam něco je prodat, ty si koupíš vilu. Já si říkám, hej, jako podívejte, co všechno my můžeme, že normálně jdeš a koupíš si magnetku, ne? Když jsi někde. Když si koupíš magnetky, když si koupíš vily. Tak hele, co si budeme povídat, Ališko, ona i taková vila v Maroku je úplně mega magnet na hojnost, takže já se moc těším, co ten tvůj magnet vytvoří, tak někdo si kupuje magnetku na lednici, někdo vilu, takže co je tady všechno možný. Ale každopádně já jsem chtěla ještě nasdílet jednu věc, až se nám teda odsekneš, tak se nám to zase malinko seklo. Slyšíme se? Jo, slyšíme. Já tě slyším výborně.
Super. A tak jsem jenom chtěla říct, že vlastně, co se nám stalo při tom teďka jednom z posledních dílů Manisérie, tak vlastně bylo to, že Ališka zastavila na vlastně jako jednom prostě místě, protože neměla čas, takže zastavila prostě někde a po cestě, v půli cesty a prostě a byla to nějaká restaurace, veď Ališko, pokud si to pamatuju správně. A Ališka tam prostě vyletla na tu terasu a řekla, tak fajn, tak já dneska dělám Manisérie prostě tady. A prostě tím, že ty jsi neuvěřitelný magnet, nejenom na hojnost, ale opravdu tou tvojí radostí a ty jsi schopná fakt přitáhnout a fakt jako i ty bytosti, které jsou prostě okolo tebe, tak najednou za Ališkou byli prostě hudebníci, muzikanti, najednou prostě do těch prostor, protože Ališka nám řekla, oni tady měli zavřený 2 patra, tak se mi prostě otevřela. A asi během 15 minut tam prostě přišlo strašně moc lidí z ulice a vlastně ten majitel té restaurace vyhlásil, že jdou vařit pro všechny lidi z ulice, kteří nemají peníze zdarma. A jako za mě to bylo mega, že prostě já jsem si říkala neuvěřitelný, že vlastně tam vlastně kam ty přijdeš, tak je všude hojnost. A já vím, že ty si vlastně říkala, hej, tohle to podpořím, a pošli jim tam nějaký peníze, to si vlastně říkala tomu tvýmu průvodcovi, kterýho máš v Maroku a kterýho si vlastně už 2krát vzala i na to naše vysílání, takže a mě na tobě prostě baví, že s tebou vlastně člověk nikdy neví, čím překvapíš, což je teda úžasný za mě. A jako je to mega expanze hojnosti, takže Ališko, já se sama moc těším, o čem bude zítřejší Energy Pool a přátelé, ano, možná to je na poslední chvíli, ale prostě ten vibe si chyťte vy sami a prostě naskočte, protože to fakt bude mega a já se na to neskutečně moc těším. Určitě já vyberu nějaký krásný prostor, tentokrát s předstihem. Protože mě tohle fakt bavilo, že já jsem totiž, mě chytli policajti a že jsem jela rychle. Já tomu nevěnuju pozornost, protože já jsem zrovna telefonovala, že já vlastně mám půjčený auto a jezdím tady po pobřeží a moc mě to baví. A já celkově v Praze jako jezdím rychlejš, takže mě chytli, ale tady jako jsou trošku striktnější, tak on mi říkal, ale my jsme jako policajti z Maroka. Já říkám, však já vím, já to chápu. A on jako, my můžeme udělat tohle, a říkám, to je jasný, a pojďte se domluvit, teda a pospíchám, jdu na Zoom. A bylo to fakt vtipný, že vlastně on nakonec, to bylo jako nějakých 10-20 euro, jsem říkala 10 euro do jedné nohy, 10 euro do druhé nohy, a on, OK, pojďme to zařídit, že samozřejmě ta korupce je všude a já jsem jako měla radost. A já jsem mu říkala, já ti teďka dám 20 euro, případně si chceš, protože já teďka žádám o další a další a mě vlastně během 20 minut přilítla další facilitace na jednu firmu v rámci vlastně 2000 euro. Takže podívejte, že když dáme a nedáte, nebude tam z prostoru, se poserete, že vás zastavili policajti, nebo z prostoru, že prostě no to je teďka průšvih, co já teďka budu dělat prostě. No ale hlavně vtipný bylo, že já jsem si vzala dokumenty a zapomněla jsem tam od toho auta tu kartičku. Takže mi volali, tam jsme si půjčili auto, jestli kontrolovala nějaká patrola, ne? Jak to vědí, já jsem nedávala žádný, co jim dala ty peníze, nemohli někdy jako napráskat, ne? No a představte si, že ten týpek, ten policajt, volal tady tomu pánovi, mimochodem to se jmenuje Discovery Rent-A-Car, jo, jak jinak? Discovery Rent-A-Car with Adventure se jmenuje to, co jsem si já vybrala. Protože to zařizoval doktor, jo, a kvůli tomu autu. A představte si, že ten policajt vlastně je jeho kamarád, takže on mu volal, že má tu kartičku a kde je prostě doktor Alicia, ať přijede si pro tu kartičku, že na mě čeká. Takže mě policajti čekali aby mu mohli předat léko. Teď jsme zdrželi, takže já jsem říkala, kurňa, kde já to teďka odvysílám, takže jako podívejte, co se děje, jak je ten vesmír prostě propojený, oni se všichni znají, jo, že zrovna tady vy si prostě vyberete Maroko zemi a vlastně oni už to vědí, ten punc tam prostě je, takže pojďme si tam dát ještě větší hojnost a proto já jsem říkala, Míšo, pojďme, protože fakt tady se dějou takové věci a pokud tam může ta otevřenost být pro mě, tak ta otevřenost může být pro všechny z nás, takže pojďme si toho vybrat víc a já se v neděli těším. A hlavně Maroko je neuvěřitelná země, my jsme to dali vlastně na 21, což je tady vlastně -1, takže tady bude ve 2020 a uvidíme krásný sunset, který tady vlastně křižuje přes celý den. Já jsem dneska byla na Sunrise, to bylo v nějakých 6:44, nádherný, pošlu nějaký fotky a vlastně ve těch tady toho místního času 20:20, 20:30 vlastně krásně ten sunset zase projíždí. Jo. A chci právě vidět tu vilu, protože ona je otočená přesně na ten sunset a dívá se na to moře, jo. Takže to jsem říkala, že to chci vidět a tím, že on jakoby takhle první z jedné strany nebo jako poslední z druhé strany, tak to mě právě zajímá. Takže jako jo, je to prostě boží a pojďme si vybírat víc a dát si tam tu lehkost. A mě právě bavilo, že když jsem viděla, já jsem chtěla totiž klid na ten Zoom a viděla jsem, že jsou zavřený.
tak jsem řekla, jestli můžu vyběhnout nahoru, abyste viděli ten sunset. A on jako, madam, ale my jsme jako close tohle. A já, hele, já potřebuji nahoru chviličku, hodinku, já vám to zaplatím, dejte mi prostě hodinku, ne? No a vlastně během těch chvilky, jak jsme to pulovali, jak jsme čistili tam, já nevím, tam byly právě hodně témat původních obyvatel, volkinu vlastně v penězích, v účtech. A to se najednou začalo celý čistit, pak ale přišli ty 4 borci, kteří tam začali tančit a začali mi zpívat. Tady se mě, jak se jmenují, a začali mi vlastně dávat požehnání. Takže pro celou republiku, pro mě, akorát, že na tom Zoomu to nebylo sečet, ale to nevadí, my jsme to natočili, já vám to ještě pošlu. A vlastně já jsem se fakt musela smát, že když došel, že oni zavolali majitele a nechtěli mě pustit. Oni mi tam připravili prostě celý proces jídla, že tam budu s nima, že tohle nezažili a že chcou, abych byla stále. Takže jako, kde my si zastavujeme hojnost tím, že naše kapacity nejsme ochotné otevřít a mít tam tu zábavu. A co když nebudu vůbec používat hlavu a dám tam čistě otázku, anebo to, co mi prostě vytvoří víc, mi fakt vytvoří víc pro mě a pro všechny, kteří se účastníme. A pokud my máme na money sérii dneska nějakých 55 pacientů, participants, tak kdo všechno si z toho může stáhnout? Všichni. Takže buďte se ještě svést na ty vlně zítra ve teda 20:20 českého času, tak Míšo? Ano, ve 21:21 českého času a ve 20:20 marockého času. Pardon. Ališka je mimo čas a prostor, a to jsme zvyklí. A nejlepší, co Ališka řekla, víte, co na Maroku nejlepší? Tady je 5 minut, jako 55 minut v Čechách. A já říkám, tak to seš správně, to je tvoje země prostě, jako, jo, co se času týče, jo. Ale Ališko, já by na tebe ještě na závěr práskla úplně poslední věc. Jak ty jsi vlastně zodpovědná facilitátorka, protože Ališ se ztratili kufr a Ališa tím pádem přiletěla pouze v tom, co měla na sobě, notebook, a u toho notebooku měla a vlastně knihu, pracovní knihu, sešit, jak se stát penězi, a organzový sáček, ve kterým vlastně byly lístečky se jménama účastníků money série, protože my jsme vlastně losovali v Maroku každý den, jsme losovali jednoho výherce VIP sezení s tebou. Takže tím bych jenom chtěla říct, že jsi vlastně zodpovědná facilitátorka, protože to bylo hrozně vtipný, když ty jsi neměla kufr, ty jsi neměla nic, ale měla si pracovní sešit, jak se stát penězi a vlastně ty účastníky, že jo, takže to je top, jo. Za mě. Já se tomu sama smála, když jsem to všechno otevřela, říkala, wow. Takže já mám jeden nic, já jsem prostě nic, jako nějaký mezizubní kartáč. Já jsem toto, což je toto a ještě jedné vlastně modrý, že jsem je prala a byly trošku mokrý. Takže jsem je hodila tady do toho kufru, jinak by tam nebyly. Ale opravdu mě to pobavilo. Takže co dalšího je možné a jak tohle to můžeme prostě v povozovkách si vytáhnout z toho tu energii pro sebe a užít si to a mít tam to šílenství, protože jako na to, že Maroko je šílená země, tak já jsem taky hodně šílená. Oni často se mě ptají, jako co se teďka děje, nebo já se třeba navnímávám, nechám mi jako jenom prostě, ať si jako sednou a počkají na mě a oni se ptají, aha, dobře, a jak to asi bude dlouho, máme tam nějaký plán? Říkám, ne, nemáme žádný. Prostě jenom vydržte, já si to navnímám a jdeme do toho. Takže jak víc můžeme jít do akce a všude, kde si nedovolujeme být tou akcí a být tou energií, kterou tak milujeme, tak pojďme to právě teď zrušit, změnit a vzdát se toho a vrátit tam s přiloženým vědomím všem svým odesílatelům právě teď. Takže Right and Wrong, Guten Bad, potom Nature Voice, to jsem byl. No a já mám ještě jednu otázku na závěr. Kdybyste si mohli vybrat, dotáhnout jakýkoliv projekt, anebo koupit si cokoliv a přitáhnout si tam možnosti, aby to generovalo ještě víc. Co by to bylo? Co vám tam teďka přijde? Pojď tam dám, Míšo, co bys... A tak já mám jasno, jsou to 100% projekty, ať už s tebou, ale i další projekty, ve kterých tvořím, takže já se obrovsky těším na tu mega expanzi, a pro kterou si jdeme zítra. A já jsem sama krásně říkala, jak se vlastně nádherně svezeme i na té energii těch nových začátků, protože opravdu měsíc září teďka přináší nové začátky, takže je vlastně naprosto skvělý, jak ty prostě jedeš z toho vědomí a opravdu jenom krásně posíláš vlastně ty možnosti, které jsou tady pro nás, pro všechny, takže za mě nekonečná vděčnost a přátelé, a kdybyste si opravdu mohli vybrat vy nějaký projekt nebo biznis, co by to bylo pro vás, dejte nám do komentářů vědět a já vám tady 100% dneska na to video nasdílím možnost přihlášení, my jsme nedělali událost, protože ta energie je prostě jasná a buď vám to prostě dochází a prostě jdete a nenadarmo se i fakt se říká, dojde ti to, až ti to dojde, tak pokud vám to už došlo, jakože nám už to došlo dávno s Ališkou, tak naskočte, bude to mega jízda a já se na to neskutečně moc těším, takže zítra ve 21:21 Energy Pool na business a na projekty a taky vlastně tam máme ještě tu skupinovou ochutnávku SOP, takže moc se těšíme. Wow, krásný to tam vypadá.
Tak Simča nám píše, že si vybírá Royal Diamonds, takže taky super. Pro mě podporující rodina, ať už to znamená cokoliv, a z tohoto prostoru nekonečná vyživující tvorba, Lenička Pánková, takže taky krásný. Klidně nám ještě napište, co je to pro vás, přátelé. A obrovsky moc se budeme už zítra těšit. Takže Eliško, máš ještě na závěr nějakou message, nějakou zprávu tady pro všechny sledující? Určitě, buďte sami sebou a pojďte si vybírat víc, protože když jste sami sebou, tak opravdu můžete změnit. A když tam dáte to rozhodnutí, co všechno dalšího je možný změnit, tak prostě měníte. Protože já jsem si zažádala o novou identitu. Netušíc, že s novou identitou musíš odložit kufry, musíš odložit spoustu dalších věcí. A to mě tam jako nedocházelo. A i spoustu věcí, co se mi děje v Praze, co se děje v ordinaci, to se prostě děje. Takže jako já vím, že každý by řekl, tyjo, to prostě je šílený, to nedáme. Co se tam prostě děje? Proč si převíte, jak se pak my říkáme takový to. A proč se to stalo zrovna mě? A co to je za znamení? A všechny tyhle ty nesmysly, kterými se my obklopujeme. A co je dneska za horoskop? Já jsem ti to říkal. Jo, nebo třeba můj táta se tentokrát hodně o mě bál, protože on nechápal, že letím sama. Jo, říká, já letím ale sama. Jak to, že letíš sama? To není možný, protože opatrně. A s kým tam budeš? Jak tam budeš? Jo, takže všechny tyhle úhly pohledu, který my o tom máme, že se stane něco špatného, když se něco stane, že třeba nám nepřiletí kufr, jakou zábavou, protože já jsem si požádala, aby mi to přitáhlo vlastně kontakt ke královi a mě už nebyly další věci, kdekoliv jsem se objevila. Je to kousek. A až se k němu dostanu, tak to Česká republika teprve zaděje. Takže prostě buďte sami sebou, pojďte do otázky, nenechte se zvyklat, tím, že se stane, může stát cokoliv. Protože já sama jsem si říkala, hej, tak co se to děje, nevadí, budeme prostě. No a že těch entitečka bylo, jo. Takže všichni, kteří jste mi chtěli naskákat do kufru a naskákali jste mi včetně Símy, která mi říká, že je mezi podprsenka, kurňa bych to jednou už určitě potřebovala, protože s tou jednou to je fakt zábava. Eliško, super, obrovsky. Pojďme se bavit. Super, Eliško, obrovsky moc děkujeme ti za tady ten nádherný vibe z Maroka. Neskutečně moc se těšíme na zítřek, takže přátelé, neváhejte, naskočte, bude to mega obrovský. A já vám na tady to vysílání ještě nasdílím možnost přihlášení se s pozvánkou, takže těšíme se na vás na všechny zítra ve 21 českého času a Energy Pool na business a projekty se skupinovou ochutnávkou SOP se zemí, takže mega se těšíme, Eliško, ty si krásně užij zbytek Maroka a zítra se vidíme, takže jedeme, nezastavujeme. Ahoj. Co se podařilo, teď nám tady udělali vodopády. Teď tady začaly tam vodopády. Wow, vodopády hojnosti, doslova. Vodopády hojnosti, já jsem si říkala, lekla, co to tady je, takže podívejte, prostě s náma je možný cokoliv. A my můžeme roztočit úplně všechno, aktivovat úplně všechno. Takže co dalšího je možný. Děkuju, Míšo, za pozvánku, děkuju všem, kteří jste si na to udělali čas a prostor a budu se těšit na sdílení zítra. A věřte mi, že i tu cenu, kterou jsme tam dali, tak to je zanedbatelná částka, co všechno vám může vytvořit. A ty trojky, které tam jsou, tak jsou vlastně na tvorbu, protože ty trojky tvoří, jsou to trouhelníky, je to máma, táta, dítě. Když dáte další trouhelník, další máma, táta, dítě, když dáte další máma, táta, dítě. A pojďme tvořit zrovna tak i v tom vztahu k penězům, vztahu k biznesu, vztahu k projektům, že pojďme si tam dát, že ty trojky nám můžou tvořit ještě víc, bez jakého úhlu pohledu, že je to špatně, nebo dobře, nebo že nejsem dokonalá, že nikdo z nás není dokonalý. Že, Míšo, my jsme to téma mohli taky vyprávět. Přesně tak, na to známe 100% někdy zase Zoom zdarma, takže těšíme se, přátelé. Mějte se krásně, ahoj, papa. Ahoj. Čau.